pána vedoucího Trnková, budoucí vítězně světa u konverzie. Ludko, jako vždycky. Dnešní den veselá bude na velká. Která se stává na Tour de France, kdy vítěz rozpřáhne ruce ve vítězném gestu. U nás je největší vítězem pelotonu Honza Picek a dvě nejkrátnější dámy z dámy City v ostatní se neurazí a postaví se do fronty. Jo, to je dobrý. Vítězíte na tomto kole a on vám ukáže, jak takový mistr nasedá. Tak a pro tuto chvíli, přátelé, já se s vámi budu loučit. Je mě líto, protože je tady nádherné počasí, je tady nádherná atmosféra a my si vašeho přijetí velmi vážíme. Vy jste nikdy nepotřebovali nižší pomoc, vyvážení Fučáka, za všechny naše přátelé, ale především za ty děti, pro které to všechno. Tak co říkáte na výkony Pepi Zimovčáka, vůbec na ten projekt? Úžasný, já Pepika znám leta ze starých historických kol, co jezdí v dálnici a mistrovství světa, paráda. To je chlap nezaplacený. Úžasná síla. A toto je co? Toto je kdo? A bude cyklista, vypadá, že bude. Je vybavený, dobře? Tatínek je cyklista, maminka je cyklista. Tatínek je tady. A maminka je kde? Maminka je tady. Tak co říkáte na Pepu Zimovčáka? Pepiček je úplně úžasný člověk a já Pepu znám už delší dobu, takže se ráda tady tohle zúčastním. I když teda pojedu pouze kousek, protože nejsem tak zdatná cyklistka, ale nicméně se hrozně těším. Tak děkuju. Tak přeju vám, nech vám to všechno vyjde. Ještě dál aspoň na té Velehradovice s náma. Jste krásná žena. Jejda, tak moc děkuju. Vy jsme takové v týme, takové vítáme, takové krásné ženy, které jsou ke sportu primo zrozené. Moc děkuju taky. Díky. Ať to vyjde všem. Tak díky.
Díky, díky. Přijmi přenos, přijmi přenos. Protože pilotom, který právě přijel, měl plánovaný příjezd ve 3:15, tak jsme si mysleli, že můžeme klidu udělat přípravu, ale tak mě zaskočili, tak já to řeknu velmi rychle. Teď přivítejte pod leskem 10násobného mistra světa na vysokém kole Josefa Zimovčáka. Josef Zimovčák a jeho tým přijíždějí v rámci projektu Na kole dětem. Tento projekt má velmi bohulibý cíl, a to zajistit prostředky pro děti onkologicky nemocné. O onkologii a o rakovině těžko mluvit. Na druhé straně předtím nemůžeme zavírat oči. A situace je taková, že pomoc potřebují všichni, to je pravda. Tak co, jak to jde? Je to vynikající, líbí se nám to všem, tady lidi přibývá, dokonce i vidím Tatrovku tady pana Loprajzy, pojede s námi na Velehrad, tak to je vynikající. A síly ještě jsou? Síly jsou čím dál větší, počasí taky nádherný, je nás tady hodně, je to dobře. Tak díky. Jo, díky. Alexandre, jak to jde? Krásně, tady to je krásná etapa. Je to šustý, 30-32, to Pepa mete, je to krásný. Tak už se blíží Velehrad. Už se blíží Velehrad, ano, ještě jeden brdek a už tam budeme. Tak, Aleksandr Federočko je členem nadace, je? Ano, správní rady, správní rady. Tak bych to řekl přesně. Tak děkuju a držím palce. Děkuju moc krát. Vypadá to dobře z dálky? Jasně, krásně. Jo? Ne, tak to je krásná. Někdo to pokrčil, nevím, kdo to... No, tak to jak... Jo, ty už tam vedeš. Ano, ano, ano. Tak, to ty zbáli, jo, třeba. To nemám očel. Co vám říká kolo? Pro vás. Dělám doprovody k klukům, kteří jezdí na kole. Já moc aktivně na kole nejezdím, ale samozřejmě jsem rád, že tento projekt, co vymyslel Fyzik Zimovčák, funguje. Už jsme se oni zúčastnili a podpoříme ho, že to jsme Takže pojedete s náma teďka až kam? Na Velehrad. Až na Velehrad. Až do cíle.
Takže děkuju a budete na chvostě, doufám. Jo, jasně. Tak děkuju, děkuju. Je to nejen ruce, ale podnikatel je kloga vítr na našich autech nebo na našem baneru. My neposilujeme nebo nechceme ani tričko, ani ten náramek, ale rádi bychom aspoň nějakou pětku. Takže když se podíváte, je to splněné. Vám za to, že jste podpořili tady ten projekt. Je to úžasné a až tu kasičku odpečíme. Tak zatleskajme jim, někdo. Zatleskajte si sami. To je výborné, děkuju. A že je to...